Dobrý den, zdravím diváky portálu Svět Androida, mé jméno je Mišák Petr a dneska se pojďme na další díl seriálu Pařba na víkend. Máme pro vás připravených 5 her, pojďme se tady do toho pustit, ať máme o víkendu co hrát, venku je škaredé počasí, takže určitě času bude docela dost projít si jednotlivé hry. První hra, kterou jsme si pro vás připravili v tomto týdnu, je v podstatě Rozhuřený Bob, jedná se o střílečku velmi povedené grafiky, kterou jsme si na webu už krátce představovali v novince. Je vidět animované prostředí, 3D figurky, hra je opravdu velice pěkně propracovaná a přišla jako portace z telefonu iPhone. Takže pojďme se podívat, jak vypadá hra. Zkusíme si teda úplně novou hru, abyste viděli, jak to vypadá celé. Takže zvolíme novou hru, zvolíme si typ hry, tak my budeme vydělávat peníze a kupovat si za to zbraně. Tak, jestli chceme hrát od začátku, nebo jestli chceme pokračovat. Tak, zvolíme si postavičku. Vidíme, že tady máme ještě nějakou zamknutou, tak my si zvolíme třeba tady toho dědu. Zvolíme si obtížnost, dáme easy. A vpravo máme shop, kde si můžeme do budoucna koupit nějaké zbraně za vydělané peníze. A tady máme v podstatě jednotlivé levely na této trase. Takže my si označíme tento první level a můžeme se pustit do hry. Celá hra se ovládá dvěma palci. Levý palec je směrovka, pravý palec určuje střílení. Můžete si ještě ve hře zvolit, jestli míření bude automatické nebo bude taky respektovat směr. Takže my jsme si zvolili pro jednoduchou automatickou, máme jenom jednu zbraň, takže nemůžeme vybírat. Vlevo máme životy v podobě toho troupníku a nahoře máme peníze. Je vidět, že nás hra ještě malinko provází a ptá se nás, jestli opravdu automatické zaměřování je to, co ve hře chceme. My jsme zvolili, že ano, a jdeme se teda podívat na první nepřátele. Vidím, že tady máme prvního Bina Ládina a sbíráme takto penízky. Sice vypadáme jako Santa Claus, ale jak jsem říkal, ten charakter si na začátku můžete zvolit. Postupem hry obtížnost stoupá, budete se setkávat s novými nepřáteli a i vy se budete moct vylepšovat. Krom zbraní i každá zbraň má několik módů, dokonce hra respektuje i přehřívání jednotlivých zbraní. Můžete potom házet bomby, různě se krýt, být extra rychlý, extra silný a tak dále. Takže určitě vás hra jen tak neomrzí. Tak, pojďme se pát ještě na malinký kousíček, jak to vypadá. Je vidět, že nepřátelé opravdu nemají šanci. Tady jim zlikvidujeme takovýto bunkr. Celá hra malinko připomíná dřívější hry z automatu, jelikož hra vás neustále povízí, něco vám ukazuje, dává vám tipy, takže je docela intuitivní. Určitě se vám nestane, že byste nevěděli, co máte dělat. Tak, tady máme nějakou překážku, kterou musíme rozbít. Pojďme teda dál. A my proto, abychom se dostali k dalším hrám, tak se necháme tady od tohoto fešáka zabít. Tak, je vidět, že nám tady ubývají životy a už moc dlouho nevydržíme. A umřeli jsme. Takže tolik z první hry, kterou jsme si pro vás připravili. Pojďme se teda podívat na další. Hru můžeme takto vypnout. Tak, teďka se podíváme na formule. Jsou to trošičku jednodušší formule. Grafika, dalo by se říct, není nic moc. Za to velice, hra je velice hratelná. Takže to opravdu supluje absenci té pěkné grafiky. Hra je velmi jednoduchá, rychlá, takže pojďme se podívat, jak se hraje. Vidíte, že máme takovouto formulku a v podstatě jezdíme v oblacích. Takže tady tímto tlačítkem jezdíme dopředu, dozadu, tady máme drift a tady máme forsage. Zatáčení je pomocí senzoru v telefonu. Víme, že přeskakujeme různé překážky.
a můžeme velice rychle spadnout. Tak, tady se budeme muset kousíček vrátit. Podle toho zaměřovače vepředu to malinko vypadá, jak kdybyste seděli ne ve formuli, ale ve stíhačce, což by odpovídalo povaze té hry, protože neustále se pohybujete někde v oblacích, jako teďka. Na každém konci jednotlivého kola v podstatě padáte. Zkusme se pát ještě na jedno kolo, ať máte konkrétnější představu. Tak, tamhle se teda zkusíme další kolo. Vidíte, že nahoře nám ubývá forsáž, tak jsme to teda přeskočili. Zkusíme drift. Vidíte, že formule má i nějaké směrovky, toho jsem si všiml teprve teď, když už jsem ji před chvilkou testoval. Takže trošičku možná v letu připomíná nějakou galaktickou loď ze Star Treku. No a takhle to dopadá, jak by to dopadat nemělo. Já myslím, že pro ukázku u této hry to bohatě stačí. Hra je velmi jednoduchá, jak už jsem říkal, poskytuje spíše hratelnost a dlouhé hodiny zábavy než pěknou grafiku. Tak, pojďme se podívat na další, třetí hru, kterou si určitě o víkendu vyzkoušejte. Tak, máme tady Construct. Je to trošičku starší hra, nicméně nově i zpřístupněná pro Android telefony. Jedná se o to, že jste stavitelé mostu, máte k dispozici určitý materiál v podobě travers a ty musíte umístit tak, aby vlak bezpečně přejel. My vidíme, že už jsme tady v prvním kole traverzy umístili, tak se jenom jednoduše podíváme, jak na to. Takhle si je můžeme všechny smazat. Tak, ještě nám tu jedna zbyla. Tak, a můžeme začít natahovat od jednotlivých bodů. Natáhli jsme první nosník, natáhneme druhý nosník, další, další. A takovýmto způsobem jsme schopni v dalších kolech, kde už to opravdu není tak lehké, jako si teďka ukazujeme, postavit celý velký most. Tak a teď jede vlak. Pokud most vydrží a vlak přejede na druhou stranu, vyhráli jste a pokračujete do dalšího kola. Takže můžeme pokročit a podívat se, jak to vypadá v dalších kolech. Je vidět, že je možné ve hře zoomovat. Tak, my se podíváme, jak by to vypadalo, jak by to vypadat nemělo. Zkusíme jednotlivé traverzy. Tak, teď zkusíme v podstatě jenom nějaký pokus, tak aby to opravdu nevyšlo. Tak, je vidět, že most... Na most působí gravitace, vlak do něho vjel, jednotlivé příčky se namáhají a podle toho, jak moc se namáhají, i zčervenají a potom vlak spadne do rokle, jako jste to viděli před chviličkou. K dispozici na marketu je light verze i placená. Light verze poskytuje několik základních kol a placená verze samozřejmě tyto možnosti rozšiřuje. Pojďme se podívat na další hru. Tak, tady máme takového zajíce, turbozajíce, který lítá ve vesmíru a jeho hlavním úkolem je zásobovat mrkví na ostatních planetách svoje spřízněné dušičky. Grafika je 3D velmi povedená, chytlavá hra, pěkně udělaná, pojďme se podívat teda, jakým způsobem se hraje. Tak, zvolíme si planetku. Zkusíme druhou. Tak, už se nám to načítá. Mezi tím, co se nám hra načítá, se nám poskytují nějaké rady. A my můžeme takto jednoduše přelítávat z planetky na planetku a tady ty zajíčky, co vidíte, ty musíte právě zásobovat tou mrkví, kterou máte ve své raketce. Takže využíváme oběžné dráhy a gravitaci jednotlivých planetek, abychom zůstali na orbitu. A takto zásobujeme jednotlivé. A tak to vypadat nemá. Je vidět, že grafika je velmi propracovaná, detailní. Určitě zaujme spousty z vás. Tak, pokračujeme dál.
Rozumě zkoušel jenom krátce, takže předpokládám, že díky tomu, jak je propracovaná, poskytuje určitě mnoho levelů a mnoho možností, které jsme neměli šanci vyzkoušet v krátké době, za kterou připravujeme tady tento díl. Takže to už samozřejmě necháme na vás a pokud se o zážitky z této hry podělíte v komentářích, budeme rádi. Tak, máme udělaný jeden level, vidím, že za to dostáváme nějaké body, dokonce ohvězdičkováno a můžeme buď opakovat nebo jít dál. Je vidět, že hra už nám skýtá nějaké nové možnosti, na které nás upozorňuje v průběhu dalších levelů. Tak, tady máme packu. A můžeme se teda podívat nějaký další level. Zkusme se podívat ještě, co znamená tady ta hvězdička u té planetky. Asi zrychlení, předpokládám. Turbo zajíc ve vesmíru. To asi nebude azurit. Tak, na ukázku bohatě stačí. Pojďme se podívat dál. Na další. A jestli se nepletu, tak už i poslední hru, která je taky velmi povedená a stojí za vyzkoušení. Tak, máme tady Corbyho. Je to robotek, který zažívá spoustu příhod, pohybuje se ve světě, kde musí aktivovat různé elektrické zařízení a musí překonávat různé překážky, přesouvat různé kvádry. Však sami uvidíte. Pojďme si teda ukázat hru. Už se nám načítá. Tady vidíme hlavní postavičku robotka. Máme 12 free levelů, na to nás hra upozornila. Tak, už se nám načítá první kolo. Hra, krom toho, že je velmi pěkně udělaná, poskytuje i několik perspektiv, kdy v podstatě s robotkem obcházíte pořád dokola po různých překážkách. Ale to si zkusíme ukázat právě přímo ve hře, jakmile se nám načte. Je vidět, že náročnost hry odpovídá i délce načítání. Možná, kdybychom měli o malinko výkonnější telefon, že by to bylo rychlejší, ale předpokládám, že ne o moc. Takže tak to vypadá prostředí. Máme dvě šipky, doleva, doprava, vyskakování a tady je ještě jedno takové skryté kolečko, které se nám aktivuje vždycky, když můžeme udělat něco speciálního. Tak vidíme, můžeme jít do dveří, tady nám mlíká tlačítko, zkusme to. Tak robotek zmizel ve dveřích a ocitneme se v malinko jiném kole. Vidíte, že tady máme nějaké indiány. Tak jedna až dvě. Tak pojďme se podívat, tady už dokonce můžeme sbírat kytičky. Tak toto vypadá, robotek je velice svižný. I když občas se hraje kdyby malinko zaškubne, ale je to spíš dané náročností než neoptimalizaci. Tak tady vidíme, že máme kvádr a teď jsme si ho tam zašoupli, což určitě není dobré, takže bude muset vymyslet nějakou alternativu. A můžeme ji tahat. Vydá. Zkusme teda dál. Tak, tady nás ikonka informuje, že musíme vyslat jakoby elektrický kabel, který bude napájet tento počítač a ten zase aktivuje další obvody ve hře. Tak pojďme na to. Tak vidět, že se nám aktivovaly elektrické obvody, my máme splněno a můžeme dál. Tak jsme na konci levelu a takovýchto levelů je tam opravdu mnoho a různých nástrah, kdy musíte překonávat překážky, jako třeba tady tyto sudy, jak vidíte. Je to takový vylepšený Android Mario, dá se říct. Já bych vám chtěl touto poslední hrou poděkovat za pozornost, že sledujete náš portál i tento videoseriál Pařba na víkend a budu se těšit příští týden u dalších tipů
Takže vám popřeju pěkný víkend.